Takže čau lidi, já vás zdravím u dalšího dílu z našeho crackpacku. Nebo dalšího dílu, jak se to vezme. Mám pro vás takovou smutnou zprávu. OG server bohužel zrušil. Co to znamená pro crackpack sérii? Znamená to, že jsem ho začal hrát od začátku na single, v kterém budu pokračovat, budu to natáčet, jelikož tady máme na YouTube teprve pár dílů, tak to nebudu ani přerušovat a budu prostě pokračovat v té sérii, akorát s tím, že prostě od znovu. Jinak OG mi slíbil mapu ze serveru, takže předpokládám, že ještě jedno nebo dvě videa by z ní měly být, co jsem tam měl připravený. Důvod zrušení serveru byla neaktivita hráčů, i když jsme měli nábory a tak podobně, přibrali jsme pár hráčů, tak ta aktivita v poslední době byla mizivá, ani já už jsem neměl moc času hrát. Takže prostě začneme znovu a na single. Bude se zakládat jinak ještě nový server, z kterého bude další série, druhá moje. Zatím teda není známý, jaký modpack tam bude, ale určitě tam bude nějaký modpack, nemyslím si, že by OG chtěl dělat klasiku. A mám pocit, že říkal něco o 1.7 asi něco na tohle. Jinak tady, jak můžete vidět, mám jako holej základ. Tinker's Construct, natěžený nějaký věci, byl jsem v Nedru, abych mohl prostě nějak fungovat a přežít aspoň trošku tady v tom hardcoreovém světě ze začátku, který je. Tady mám venku zasázený nějaký jídlo, nesekej se, nech toho. Tak, dobrý. Nějaký jídlo bych přežil, ale chtěl bych to trošku tady pozměnit vzhledem, jakoby oproti tomu, jak jsem to hrál na serveru. Protože já už jsem to pak nasekal ty spawnery a spawnoval jsem si tam i zvířata na jídlo a tak podobně, takže už to prakticky bylo takový moc easy. Takže jsem se rozhodl, že tady spawnovat zvířata třeba vůbec nebudu, budu si normálně chovat, udělám si nějakou farmičku. A tak, jinak to jakoby lasery budu používat dál určitě, protože vzhledem k mým megalomanským stavbám, tak jako těžit všechny ty suroviny by zabralo strašně moc času. Tady už jsem začal trošku i techniku nasázet. Takže aspoň tak něco. Fakt hrál jsem to, já nevím, asi 3 hodinky, takže tady nejsou žádný zázraky. Spíš jsem se snažil přežít, s tím jídlem jsem trošku bojoval a s těma zombíkama v noci, jelikož jsem vždycky zapomněl jít spát a byl jsem daleko, nebo ne zapomněl jít spát, já jsem byl vždycky spíš daleko od baráku. A než jsem se k němu dostal, tak, proč mi to nejde? Jo už, než jsem se k němu dostal, tak mě většinou tady drtili zombíci. Takže tak, jinak jsem docela dlouho taky procházel mapu, abych zjistil, kde se ubytuju, tady vám to takhle můžu ukázat. Mám tady objevený docela dobrý kousek. Takže počkat, kde my jsme, jo, tady jsme. Jinak tady je dungeon, který jsem chtěl teda ještě na serveru prozkoumat a dělat z něho díl. Takže super, že ho máme tak blízko. No takže tohle video bude kratší, jde to jenom o tu informačku, chtěl jsem vám to nějak oznámit, nějak podat. Jako je mi to líto samozřejmě, že byla to sranda, když tam byli někteří hráči, jenže bylo to za dobu, když nás tam hrálo třeba 5-10 se nás tam prostě sešlo, tak to byla sranda, ale fakt poslední dobou tam byli 2 hráči třeba, tak jako víc ne, většinou tak 2 maximálně. Takže to je důvod ono platit za ten server, pokud vám tam nikdo nehraje. Prostě není to top, no, proto se OG rozhodl to zrušit a založit nějaký jiný server s jiným modpackem. Vlastně nejaktivnější tam byl Tom Hunter poslední dobou, jenom skoro jenom on tam hrál vlastně, ani ne, možná ti 2 hráči, jenom on. Ten tam začal teda stavět docela megalomanskou věc, takže tomu to je určitě taky líto, jemu jsem teda slíbil, že tu mapu taky pošlu, on ní teda bude pokračovat, ale zároveň říkal, že se připojí klidně i na nový server, pokud bude OG souhlasit. No a jak jsem řekl, teda pokračování crackpack serveru bude na této mapě, s tím, že z té bývalé mapy ještě bude jedno, možná 2 videa, uvidím, jak to tam skloubím. No, co jsem říkal, jo, byl jsem v Nedru, začal jsem Tinker's Construct, trošku Thermal Expansion, nebo co to je, nebo jak se to jmenuje tady tohle. No, nějaký branchmine mám dole, každopádně tyhle věci, začátky tvrdý, já asi přeskočím, protože to nerad natáčím, tady to branchminování a zdrhání před zombíkama a schánění jídla, tak podobně přijde mi strašně nudný a nezáživný. Takže budu dál pokračovat v tom, jak jsem vždycky natáčel, v tom mým stavění a tak podobně, vždycky postavím něco obrovského, nebo začnu něco stavět třeba v díle, dodělám to, ukážu a tak podobně. Je to podle mě mnohem lepší v případě, že by byly třeba nějaký dotazy, jak se co staví nebo tak to klidně natočím, ale
jakoby jinak to dělat nebudu. Takže tohle jsem vám chtěl jen oznámit, říkám, jak to bude kratší video, takže tohle bude asi všechno. U dalšího dílu, další díl bude pravděpodobně zase odsud, protože nevím, jak mi OG stihne poslat tu mapu, nebo on ji musí spíš někam uploadovat, protože mi říkal, že má asi 1,5 giga nebo kolik, což je jako docela hodně. Takže uvidíme, jak mi to pošle, když mi to pošle v nějaký dobrým čase, tak další díl bude ještě ze staré mapy, pokud ne, tak z této mapy. Takže to je prozatím všechno, mějte se a čau.